Krásný večer všem fanouškům kosmonautiky. Zdraví vás Dušan Majer z kanálu právě Svět kosmonautiky už u 31. dílu Týdne v kosmonautice. Samozřejmě asi to slyšíte na mém hlase, nejsem úplně v optimální kondici, protože i když jsou kolem třicítky, tak mně se nějak podařilo se nachladit. Už to není tak hrozné, jako to bylo třeba před pár dny, ale pořád je to prostě na tom hlase znát. Tak doufám, že vás to nebude rušit během dnešního vysílání a pokud ano, tak bohužel nedokážu s tím nic udělat, ale aspoň se za to takhle předem omlouvám. Co nás teda dneska čeká? Tradiční přehled událostí v kosmonautice, to znamená, co přinesla kosmonautika v 35. týdnu roku 2024. Abych byl přesný, budeme se bavit o období mezi 26. srpnem a 1. zářím. V první části pořadu, která potrvá něco, řekněme, 30-40 minut plus minus, dneska to asi nebude tak dlouhé, protože těch událostí nebylo až tolik, tak si zrekapitulujeme, co všechno se událo v kosmonautice důležitého. No a z téhle části pak vznikne i veřejně dostupné video, protože, to jsem neřekl ještě, tenhle ten přímý přenos máme 1. září 19 hodin středoevropského času, tak tohle video je vysíláno živě pro podporovatele našeho kanálu. Tady vidíte jejich seznam a mimochodem, ještě než se dostaneme k čemukoliv dalšímu, tak musím smeknout klobouk, protože vůbec nevím, co se stalo, ale v uplynulém týdnu se mezi podporovatele našeho kanálu na Hero Hero přidali další 4 lidé. To znamená, že v současné době je vás už 121. Já vám chci hrozně moc poděkovat, velice si toho vážím a mám z toho obrovskou radost. Děkuju za váš zájem o kosmonautiku, o informace z ní a taky, že podporujete právě kanál Svět kosmonautiky. Moc vám děkuju ještě jednou. Tak. Jak jsem říkal, z téhleté první části vznikne veřejně dostupné video, aby se k těm informacím shrnutí týdne dostali úplně všichni bez rozdílu, ať už jsou nebo nejsou podporovateli. Zkrátka dobře, aby ten přístup k informacím měli všichni bez rozdílu. Jenže poté první části bude ještě druhá část, aby zase na druhou stranu podporovatelé za svou štědrost měli nějaký bonus navíc, tak pro ně bude určena ta druhá část přímého přenosu, ve které budu odpovídat na dotazy, které napíší do chatu. Tahle ta druhá část zůstane pouze pro ně a nebude zveřejněna, řekněme, mezi širokou veřejnost. Přijde mi to jako takový poměrně rozumný balanc, aby se zároveň neomezovaly informace pro veřejnost, ale zároveň, aby měli podporovatelé něco navíc. Tak, myslím si, jejdam, ale tohle jsem chtěl. Tak, uklikl jsem se ve vysílacím programu. Myslím si, že není důvod se zdržovat a můžeme jít asi rovnou na první a troufám si říct asi nejvýznamnější událost, kterou nám právě 35. týden roku 2024 přinesl. T-max 5, 4, 3, 2, 1, ignition. K tomuto startu Falconu 9 došlo 28. srpna v 9 hodin a 48 minut našeho času. Mise Starlink 8-6 odstartovala z floridské rampy SLC 40 a na palubě bylo 21 kusů družic Starlink, které mířily na oběžnou dráhu ve výšce 285 až 297 km, která je vůči rovníku skloněna o 53,16 stupně. Byly to družice Starlink druhé generace Mini, ale to platí v podstatě už o všech družicích Starlink, které jsou vypouštěny v posledních měsících, proto to už ani neříkám. Každopádně, co bylo na téhle misi
zajímavé, tak těch věcí bylo víc, k tomu se dostaneme, ale už před startem se vědělo, že při tomhle startu se budou přepisovat rekordy znovu použitelnosti, protože SpaceX vybrala první stupeň B1062, který měl v té době za sebou 22 startů a tohle byl tedy jeho 23. let. Což o to, 23. start se tomu stupni podařil. 23. let taky. Ovšem, když mělo dojít na 23. přistání na mořské plošině A Shortfall of Gravitas, která na něj čekala v Atlantiku, jo pardon, to jsme teprve u vstupního zážehu, musíme se posunout o kousíček dál. Už se blížíme, tak... Tak to úplně dobře nedopadlo. Zatím nevíme přesně důvod, docela často se spekuluje o tom, že první stupeň klesal trošku rychleji, než bývá obvyklé a možná při tom nárazu povolila jedna ze čtyř přistávacích nohou. Tím pádem motorová sekce se dotkla paluby, zřejmě tam došlo k prasknutí, no a zaprvé teda se stupeň skácel, objevila se tam nějaké plameny, exploze, no a SpaceX tím v podstatě přišla o dosavadní sérii 267 úspěšných přistání raket Falcon v řadě. Co se týče druhého stupně, na ten vidíme teď záběr, ten bez problémů doručil náklad na oběžnou dráhu. Jediné, co se nepodařilo, tak bylo skutečně přistání prvního stupně na mořské plošině Shortfall of Gravitas. Kdybyste chtěli vidět, jak dopadl ten první stupeň, tak tyhle fotky byly pořízeny při návratu plošiny Shortfall of Gravitas do přístavu Port Canaveral. Tak tohle vyfotil John Kraus. Vidíte sami, že se zde zachovaly úlomky nohou, plus teda jako spousta drobných úlomků, které se těžko identifikují, rozházených různě po ploše. A co se týče samotného stupně, tak zachovala se motorová sekce, což se předpokládalo. Ze samotných nádrží toho moc nezbylo, protože jak se ten stupeň skácel, tak velkou výhodou je, že motorová sekce je těžká. Kdežto nádrže jsou prázdné, to znamená, to těžiště je hodně nízko a při tom skácení vezměte si, že stupeň první Falconu 9 měří na výšku lehce přes 40 metrů, tak tohle, když se vám skácí, tak je to poměrně velký silový impuls a v tu chvíli tam samozřejmě může dojít i k nějaké explozi, která v podstatě přetrhla tu relativně tenkou stěnu prvního stupně Falconu 9. Takže motorová sekce zůstala na plošině, kdežto v podstatě celý zbytek prvního stupně se odtrhnul a velmi pravděpodobně se potopil na volném moři. Můžeme se podívat i na další fotografie, které zachycují celou situaci z trošičku odlišných úhlů, ale možná ještě lepší bude fotka, kterou vám ukážu za chvilku. A sice fotka z nadhledu. Ano, tady je vidět celá přistávací plošina A Shortfall of Gravitas hezky z nadhledu. Co to ale znamenalo? Dobře, tak čert vem to, že SpaceX přišla o sérii 267 úspěšných přistání stupňů raket Falcon. Zamrzí to, ano, ale život jde dál. Větší problém byl v tom, že Federální letecký úřad FAA se začal touhle nehodou zabývat a rozjel vyšetřování. Teď si možná říkáte, proč. Protože když SpaceX selhali předešlé pokusy o přistání. Mimochodem před touhle nehodou bylo poslední selhání v únoru 2021 během přistání, tak nikdo nic nevyšetřoval. To je pravda, ale za ty zhruba 3,5 roku se upravila pravidla, podle kterých může FAA, nebo respektive musí, zahájit vyšetřování. A nově tam přibyla podmínka trvalého zničení nosné rakety. To tam dřív nebylo takhle specificky definováno a proto se tím FAA musela zabývat.
Často se lidé ptají, jestli se budou takhle posuzovat i veškerá zahození prvních stupňů u ostatních raket. A na to je jednoduchá odpověď. Nikoliv. Protože když zahodíte ten první stupeň, tak je to odpad. Je to neřízená troska, která dopadá neřízeně. Kdežto, když ten stupeň přistává, tak je to jeho aktivní fáze. To znamená, je aktivně řízený, pracuje a pokud se tam něco nepovede, tak je to anomálie, kterou je potřeba vyšetřit. Aby se to třeba nemohlo opakovat u nějakých dalších misí, kdyby se ta anomálie třeba mohla propsat do nějaké závažnější komplikace. To, že FAA rozjel vyšetřování, znamenalo, že Falcony 9 musely být uzemněné. Což je velmi nepříjemné, protože zrovna před pár týdny se Falcony dokázaly vrátit po zhruba dvoutýdenní pauze, která byla vynucena selháním druhého stupně. Takže v podstatě během letních prázdnin tady máme druhé vyšetřování nějaké anomálie u Falconu 9. Falcony byly opět uzemněny, ale v tomhle případě se očekávalo, už když FAA oznámil, že se touhle událostí bude zabývat, tak už se čekalo, že to bude jenom krátké. Protože v tomhle případě nebyla ohrožena veřejnost a SpaceX to dobře věděla. K té nehodě, připomínám, došlo 28. srpna. Už o den později, 29. firma požádala Federální letecký úřad o povolení obnovení provozu. Federální letecký úřad tuhletu žádost další den, 30. srpna, schválil a 31. srpna se Falcony vrátily do služby. Ale o tom si řekneme více za chviličku. My se teď ještě podíváme na start z Číny v tomto případě. Malá raketa Ceres-1S, uspůsobená pro starty z mořské plošiny, tady vidíte informace od Michala Václavíka, odstartovala v 7.22 našeho času, no a na oběžnou dráhu vynesla družice, které slouží třeba k pozorování Země, anebo k meteorologickým účelům. Přičemž teda, myslím, že u dvou zatím družic ještě nebyla určena jejich práce, jejich určení, ale to se občas stane a většinou tak během týdne, dvou to vyjde najevo. No a když jsem říkal, že SpaceX se 31. srpna vrátila do služby, tak to bylo skutečně ve velkém stylu, protože tohle je start, ke kterému došlo 31. srpna v 9.43 našeho času. Stage 1 propulsion is nominal. Falcon 9 se vrátil do služby startem z rampy SLC-40 na misi Starlink 8-10. Vyneseno bylo 21 kusů družic, z toho 13 je určeno pro přímé spojení s mobilními telefony. Letělo se na dráhu ve výšce 288 až 300 km, která je skloněna vůči rovníku o 53,16 stupně. První stupeň byl v tomto případě použit po 18. a přistával na mořské plošině Just Read the Instructions. A my se na to teď podíváme. Tady právě vidíte, jak se stupeň snáší, manévruje pomocí roštových kormidel a taky pomocí naklánění raketového motoru Merlin a úspěšně dosedá na mořskou plošinu. Krása. No ale já jsem říkal, že se Falcony vrátily ve velkém stylu.
A dobře, někdo řekne, že jeden start je taky velký styl, někdo může říct, jeden start to žádný velký styl není. Dobře, tak máme tady ještě jeden start, který následoval pouhých 65 minut po tom předešlém. 5, 4, 3, 2, 1, ignition. And lift off. Go Starlink, go DTC, go Falcon. And Bandin Chamber Precious Nominal. Tohle je start mise Starlink 9-5, na kterou Falcon 9 vyrazil 31. srpna v 10 hodin a 48 minut našeho času. Startovalo se tentokrát nikoliv z Floridy, jako před tou hodinou a 5 minutami, ale z Kalifornie, to znamená z rampy SLC-4E, což je jediná rampa na západní pobřeží USA, kterou má SpaceX k dispozici. Letělo se na oběžnou dráhu ve výšce 284 až 294 kilometrů, která je opět skloněna vůči rovníku o 53,16 stupně. Nákladem bylo 21 kusů družic, které samozřejmě patří do konstelace Starlink, a 13 z nich je uspůsobeno k přímému spojení s mobilními telefony. Pravděpodobně se chcete zeptat, co první stupeň, i na to je tady odpověď. Ten byl použit v tomto případě po 9. a v Tichém oceánu na něj čekala mořská plošina Of course I still love you. No a tady vidíte, že stupeň na ní nádherně dosedl. Takže série více než 250 úspěšných přistání skončila, ale teď už je tady slušný základ, už teď má Falcon opět na své palubě, na svém kontě dvě úspěšná přistání v řadě a doufejme, že to bude pokračovat i nadále. Jinak horní stupeň dopravil náklad na oběžnou dráhu, jak bylo očekáváno. Tolik tedy přehled všech orbitálních startů, ke kterým došlo v tomhletom týdnu, to znamená 35. týden roku 2024. No ale já vždycky říkám, že nejen orbitálními starty živ je fanoušek kosmonautiky, a tady se to potvrdilo, protože v tomhle týdnu bylo pár zajímavých událostí a byla tam i jedna událost spojená s kosmickou turistikou. A i když se v našem pořadu celkově věnujeme spíše té orbitální kosmonautice, tak přece jenom když jsou na palubě lidé, tak můžeme udělat výjimku potvrzující pravidlo. Tohle je posádka mise NS-26, která vyrazila na suborbitální let v zařízení New Shepard od Blue Origin. Celkem, jak vidíte sami, bylo na palubě 6 lidí. Byla to poměrně zajímavá směsice, byli tam zástupci Spojených států, Ukrajiny také, byli tam 3 lidé, kteří měli dvojí občanství. Jedno bylo britsko-singapurské, druhé iránsko-americké a třetí americko-izraelské. A jestli dva lidé stojí za pozornost, tak je to Rob Farrell, tenhle pán, a Carson Kitchen, to je tahle paní. Bob Farrell, ten byl zajímavý tím, že on je profesorem na Floridské univerzitě a zároveň je vědcem, který pracuje pro NASA. A stal se prvním vědcem NASA, který letěl na New Shepardu. A Carson Kitchen, ta si připsala rekord mezi ženami, jakožto nejmladší žena, která překonala Kármánovu hranici ve výšce 100 km nad zemským povrchem. Bylo jí 21 let při tom letu. My se teď můžeme podívat, jak vypadal start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. And there she goes, New Shepard
has cleared the tower on its way to space. Startovalo se ze základny Corn Ranch v Texasu, což je klasické místo startu pro suborbitální nosič New Shepard. A startovalo se teda, ještě jsem neřekl, 29. srpna v 15 hodin a 7 minut našeho času. O pohon New Shepardu se stará raketový motor BE-3, který spaluje kapalný kyslík a kapalný vodík. On letí v podstatě kolmo vzhůru, protože zatímco u orbitálních raket potřebujete dosáhnout oběžné dráhy, tak nejenom, že nabíráte výšku, ale skláníte špičku k obzoru, tak u suborbitálních letů nic takového nepotřebujete. New Shepard neusazuje náklad na oběžnou dráhu, on pouze letí kolmo vzhůru a vypne motor, odpojí se kabina a ta pak se trvačností vystoupá nad Kármánovu hranici. Konkrétně v případě mise NS-26 kabina vystoupala do výšky 105,3 km. Poté už si ji zase zemská gravitace začala přitahovat zpátky. No a my se samozřejmě vrátíme ještě na přistání, ale Blue Origin nám ukázali takovéhle video, co se odehrávalo v kabině New Shepardu a jak to tam vypadalo. Když posádka dostala povolení se odpoutat, mimochodem tohle je Rob Ferl, který během letu prováděl experimenty, protože je to vědec, že ano, tak vědci na tyhle ty mise nelétají kvůli zábavě, i když pak i on se díval z okénka, když už měl hotovo, ale on prováděl studium zaměřené na reakce genů rostlin na stresové situace při pobytu v mikrogravitaci a v dalších fázích letu. A tady už vidíte, že Rob už má splněno a může se taky podívat z okénka. No a Carson Kitchen, jak jsem říkal, nejmladší žena, která se dostala do nad Kármánovu hranici. Tak, už nám to video běží znovu. To znamená, posádka se po pár desítkách sekund v prostředí snížené gravitace začala chystat zpátky na návrat, musela se upoutat do svých křesel a čekal je návrat. Ještě předtím ale přistávala pohonná jednotka. Ta nejprve klesá volným pádem, poté vyklopí svá... Nejsou úplně roštová kormidla, jsou to takové aerodynamické brzdy, které způsobí, že ten sestup je zpomalený, protože to těleso klade větší odpor houstnoucí atmosféře v okolí. No a protože na tohle by se samo o sobě přistát nedalo, tak je potřeba ještě zažehnout raketový motor BE-3. Tomu dojde za chviličku. No a co je u New Shepardu zajímavé, tak všimněte si, a to dělá mimochodem při každém letu, máme tady zážeh motoru, on neklesá tak jako Falcony 9. On vždycky zavisí, tady to přesně vidíte, 5-10 metrů nad terénem, kontroluje si situaci a teprve až poté, když je všechno v pořádku, tak měkce dosedne. Tohle Falcony 9 neumí a nikdy umět nebudou. Je to tak trošičku výhoda suborbitálních nosičů, které si mohou dovolit vyladit ten raketový motor na tyhle ty situace, ale u orbitálních raket to bohužel nejde. Tak, máme tady přistání pohonné jednotky, ale ještě nám zbývá, aby přistála kabina s posádkou. Ta nepřistává motoricky jako pohonná jednotka, ta se spoléhá na osvědčený padák. No a taky v tom místě, kde běžně by byl tepelný štít, ale tady nemá cenu, protože je to suborbitální let, tak tam se nachází raketový motor na tuhé pohonné látky, který se aktivuje přibližně metr nad povrchem. Je to podobný princip, jaký používají návratové kabiny lodí Soyuz, případně Shenzhou. A ten má za úkol zpomalit to definitivní dosednutí kabiny. On vždycky vyvrhne hodně prachu do okolí, takže to vypadá, že ta kabina sebou třískla strašně tvrdě
ale nenechte se zmást, je to skutečně spíše jako do peřinky, protože on pod vás v podstatě foukne velké množství vzduchu, tím se ten sestup zpomalí a je to v podstatě jako do takového polštáře vzduchového. Tak a kontakt. Samozřejmě na místo přistání okamžitě zamířila terénní vozidla, která zkontrolovala kabinu, pomohla posádce ven, všichni byli v dobrém zdravotním stavu a odešli z kabiny po svých. Tak. Tohle jsme si už ukázali, jsou tady ale i další témata. Na kosmodromu v Kourou ve francouzské Guyáně byl sestaven poslední exemplář rakety Vega. Tahle ta raketa poprvé startovala v roce 2012 a vynesla od té doby hned několik evropských družic, ať už řekněme takových těch jednorázových, anebo i sdílených misí, kdy tam byly třeba i desítky malých družic, tehdy dodávala takzvaný dispenser brněnská firma SAB Aerospace. Ale Vega končí, protože má za sebe nástupce, chystá se, nebo už teda, ona už letěla Vega C, to je ta vylepšená varianta. V současné době je uzemněná, protože jí potkali technické problémy, ale myslím, že možná ještě letos by se mohla vrátit do služby. Každopádně, zpátky k poslední Veze C, pardon, k poslední Veze, ne Veze C, ta ještě bude chvilku létat, doufejme. Poslední exemplář rakety Vega by měl odstartovat 4. září, brzo ráno našeho času, a na oběžnou dráhu dopraví evropskou snímkovací družici Sentinel-2C. Ta se připojí k dvěma družicím Sentinel-2A a 2B, které už pomaličku začínají dosluhovat, přičemž 2C má nahradit družici 2A. Časem odstartuje také Sentinel-2D, který nahradí družici Sentinel-2B. Ty družice v podstatě tvoří takovou základní družicovou síť, protože dvě družice jsou minimum k tomu, abyste mohli hovořit o nějaké družicové síti. Vhodnější výraz je asi družicová sestava. Oni mají stejnou oběžnou dráhu, ale jsou vůči sobě fázově posunuty o 180 stupňů. Takže jakoby každá z nich je na opačné straně země koule a takhle synchronně obíhají kolem naší planety. A díky tomu mohou zkrátit dobu mezi nasnímáním jednoho místa. Poskytují snímkování v různých částech elektromagnetického spektra a pomáhají kromě jiného v současné době třeba i se sledováním zdrojů znečištění. Tak myslím si, že příští týden bychom se mohli právě startu rakety Vega se Sentinelem 2C věnovat. No a možná se budeme věnovat taky startu Falconu 9 s kosmickou lodí Crew Dragon na misi Polaris Dawn. To je ta mise se čtyřmi neprofesionálními kosmonauty od Jareda Isaacmana. Mise, která má dosáhnout rekordní výšky oběžné dráhy od ukončení programu Apollo a také při ní dojde k historicky prvnímu výstupu amatérů do volného kosmického prostoru. Ta mise měla odstartovat původně už tento týden. Tady vidíte zrovna dvě fotografie ze statického zážehu, který Falcon 9 provedl na floridské rampě 39A, ale neletělo se. Ten první start musel být odvolán kvůli úniku hélia z pozemního systému startovní rampy. Po druhé se neletělo kvůli špatnému počasí v přistávací oblasti. No a když se to už zdálo, že by mohlo být lepší, když ta předpověď pořád nebyla dobrá, tak přišla havárie Falconu 9. To znamená, rakety byly uzemněné a teď si možná říkáte, no dobře, před chvílí si říkal, že už se Falcony vrátily do služby, ale Polaris Dawn pořád neletí. Proč? Odpověď je jednoduchá, meteorologové nedávají dobrou předpověď právě pro tu přistávací oblast. To znamená, že se očekává start Polaris Dawn nejdříve 4. září. Tak uvidíme, pokud to klapne, tak 4. září, ta jeho první polovina, bude skutečně nabitá. Protože, jak jsem říkal, brzo ráno, nevím, to je nějak kolem 15:30 našeho času, má startovat Vega, no a o 9:30 dopoledne by měla startovat
právě mise Polaris Dawn, ale uvidíme, to 4. září je v případě Polaris Dawn jako nejčasnější termín, který připadá v úvahu, takže uvidíme podle předpovědí meteorologů. Jdeme dál a tohle je díl pro raketu SLS, která vyrazí na misi Artemis 4. Je to takzvaná motorová sekce, která je v podstatě v té nejnižší části centrálního stupně rakety SLS a tady dole ještě budou nainstalované 4 raketové motory RS-25. Mise Artemis 4 bude první výpravou programu Artemis ke kosmické stanici Gateway. Mělo by se v jejím rámci přistávat na povrchu měsíce, zatím stále platí, že Artemis 4 bude druhá mise programu Artemis, která přistane na povrchu měsíce, protože tou první má být Artemis 3, návrat lidí na měsíc po více než 50-leté pauze od ukončení programu a Apollo, ale tohle je právě hardware pro misi Artemis 4. A on se bude integrovat, pardon, já se musím odkašlat, omlouvám se, on se bude integrovat se zbytkem centrálního stupně až na Floridě. V montážní hale VAB s tím se začne už u Artemis 3. Doposud se to dělá tak, že se ty stupně celé sestaví na Mission Assembly Facility a pak se převezou na Floridu. Teď byla motorová sekce pro Artemis 4 naložena na člun Pegasus a míří na Floridu. Ještě pár fotografií. Pardon, ten hlas už začíná trošku povídat službu, ale už se blížíme ke konci. Pardon, předem připravených informací. Pohled do útrob člun Pegasus s uloženou motorovou sekcí centrálního stupně rakety SLS pro misi Artemis 4. No a když už jsme u těch raket, tak tohle je pro změnu fotka pro změnu Floridy. Tohle jsou dva první stupně raket Vulcan od společnosti United Launch Alliance. Tady můžete vidět na každém dvojici raketových motorů BE-4 na kapalný kyslík a metan od firmy Blue Origin, která tyhle motory vyrábí. No a Tory Bruno, šéf firmy United Launch Alliance, poskytl ještě tohle povedené časozběrné video, které trvá teda jenom pár sekund, ale hezky je tam vidět právě příjezd toho druhého, prvního stupně rakety Vulcan. Jinak dozvěděli jsme se také, že oba dva tyto stupně jsou určeny pro mise národní bezpečnosti. Jeden z uživatelů sociální sítě X, dříve Twitter, se zeptal Toryho, jestli některá z těchto raket bude použita pro vynesení miniraketoplánu Dream Chaser a odpovědí bylo, že nikoliv, že tyto dvě rakety poslouží pro mise národní bezpečnosti. Takže to vyvolává otázku, kdy bude Dream Chaser připraven ke startu. Původně měl letět už na druhou misi, mimochodem ta raketa se už skládá na rampě SLC-41, ale nepoletí s Dream Chaserem. Pravděpodobně to bude už někdy kolem 12. 13. září, ale tím nákladem bude hmotnostní a rozměrová maketa, protože Dream Chaser nabral zpoždění a k tomu, aby Vulcan, což je stále nová raketa, která letěla jenom jednou, mohla vynášet družice národní bezpečnosti, tedy pro vojenské účely, tak potřebuje dva úspěšné starty, jedno s čím. Prostě musí ta raketa prokázat, že funguje spolehlivě dvakrát. No a právě touhletou druhou certifikační misí bude tahle podmínka splněna a budou moci začít startovat rakety Vulcan i pro mise národní bezpečnosti Spojených států amerických. Pojďme dál. Když už jsme u těch raket, tak ještě jedna fotka od Blue Origin. Oni totiž se pochlubili tímto snímkem, který ukazuje přípravu prvního stupně rakety New Glenn, která by měla už v polovině září odstartovat na svou premiérovou misi. Ponese při ní dvě sondy Escapade pro průzkum Marsu. Jsem velmi zvědavý, jestli se jim všechno podaří stihnout,
Protože vezměte si, to máte 6 týdnů. Té práce je na té raketě ještě stále docela dost. Ano, dělají velké pokroky, beze sporu. Ale jsem fakt zvědavý, jak tohle budou stíhat, protože ten termín je docela na knop. Můžou to stihnout, neříkám, že ne, pořád to ještě není ztracené. Ale je to taková ta fáze, kdy balancujete, stihnou to, nestihnou to, ani jedno nemůžete říct, že nepřipadá v úvahu. Nemůžete říct ani 100% to nestihnou, ani nemůžete říct 100% to stihnou. Nechme se překvapit. No a jedna informace ze základny Starbase. Tohle je obslužná věž na té orbitální startovní rampě, ta původní, protože před několika měsíci se začala budovat druhá věž, obslužná na druhé rampě, tohle je ta původní, první. No a na ní začalo obkládání takovými designovo ochrannými deskami. Ano, může to souviset s tím, že při pátém integrovaném letu se SpaceX pokusí o první zachycení rakety Super Heavy, ale tahle ta instalace těch ochranných panelů znamená, že se ten start asi o něco odloží, zpozdí, protože přece jenom nějaký ten týden asi tahle ta práce zabere. Ale bude to stát za to, aspoň to bude vypadat hezky a určitě to bude mít i nějakou ochrannou funkci. No a na závěr jsem si tady pro vás připravil jednu velice povedenou fotografii Matthew Dominic. To je fotografický kouzelník, který pobývá na Mezinárodní kosmické stanici a on to prostě umí. Počíhal si, až bude noc, nastavil foťák tak, aby měl vysokou citlivost a dokázal zachytit takhle nádherně mléčnou dráhu a ještě k tomu polární záři. Skutečně absolutně dechberoucí, troufám si říct. Ale možná ještě zajímavějším uchodem, pokud je tady mezi vámi nějaký fotograf, tak jistě ocení tyhle ty parametry, které jsou zde uvedeny a Matthew Dominic je mimochodem sdílí u všech svých příspěvků. Pokud ho ještě nesledujete na sociální síti X alias Twitter, tak vřele doporučuju. Určitě neprohloupíte, takových fotek tam má víc. Ale velice lákavě zní tahle ta věta, že je to jeden snímek z časozběrného videa, které bude publikováno brzy. Dámy a pánové, já nevím jak vy, ale já se na to video už po čertech těším. Protože jestli takhle vypadá jeden snímek, tak to video bude skutečně stát za to. No a tím jsme dospěli ke konci první části našeho videa. Já bych vám chtěl velice poděkovat za to, že jste se dívali. A pokud se díváte na veřejně dostupné video, tak tím tohle pro vás končí, ale vy, kteří sledujete přímý přenos, tak ještě neodcházejte, bude nás čekat druhá část, ve které budu odpovídat na vaše dotazy, ale ještě předtím se rozloučím se všemi, kteří sledují veřejně dostupné video. Děkuju vám moc za to, že jste tu byli a u dalšího týdne v kosmonautice, který nás bude čekat v neděli 8. září, tak se už teď těším na slyšenou.